paintballu existují dvě hlavní pravidla. Prvním pravidlem je ochranná maska. Pokaždé, kdy vstupujete na hřiště, musíte mít masku nasazenou na hlavě a za žádných okolností nesmíte na hřišti sundat. Paintballové kuličky mohou létat až zákonem povolenou rychlostí 324 km v hodině. Kdyby zbraň nebyla správně seřízena, kuličky mohou létat až zdraví nebezpečnou rychlostí. Druhým důležitým pravidlem je ponožka, slangově také nazývána jako kondom. Už ve chvíli, kdy vycházíte ven z hřiště, musíte mít tuto ponožku nasazenou na hlavní zbraně, a to tak jistě, aby hlavně nespadávala. Každá hra trvá přibližně 5 až 30 minut. Délka záleží na typu hry a na schopnostech hráčů. Před začátkem každé hry vám náš proškolený personál sdělí, co za strategie se bude hrát a co bude hlavním úkolem hry. Každá hra začíná až po jednoznačném pokynu organizátora akce. Kdo je při hře zastřelen, opouští hřiště. Zvedne ruku nad hlavu, zakřičí nahlas slova "jsem zastřelen" a odchází do bezpečnostní zóny. Jako platný zásah se počítá i zásah do zbraně, taktéž zásah od týmového spoluhráče. Hra končí splněním úkolu, tedy vystřílením soupeřů, donesením vlajky a tak dále. V případě, kdy budete mít špinavou masku od barvy, popřípadě nedostatek kuliček, přijďte k nám. Připravíme vaši zbraň k další hře a vyčistíme vše potřebné. Neřešte nedostatek munice tím, že budete sbírat staré kuličky ze země. Staré kuličky se rychle zvětšují, do zbraně by se již nevešly a ucpaly by její hlaveň. Je zakázané šplhat po bariérách či jiných objektech hřiště. Také je zakázané úmyslně ničit bariéry, střílet do oken, po případných zvířatech a tak dále. Na hřišti by se měl každý chovat rozumně a racionálně, pohybovat se tak, aby se mu nic nestalo. I když chápeme, že paintball je prostě boj.